Můžu poprosit datum? 21.7. Rok? 1997. Trošku bojuju s děrovatým stolečkem, ale zvládáme. Přes numerologii se o člověku můžeme dozvědět nejvíc. Můžeme pochopit, proč se mu dějou věci tak, jak se mu dějou, proč vnímá svět tak, jak ho vnímá. Tak na základě tohoto datumu narození můžu o tomto člověku říct hodně zajímavých věcí, mimo jiné, že si sebou přináší karmu. Další, co vidím, tak tato duše, pokud tu karmičku zvládne, a není to těžká karma, ale něco tam bude dramatičtějšího v životě, nebo bylo možná už, tak pokud si nezadělá na novou karmu, už se nebude muset znovu narodit. Je to člověk, který má hodně starou duši a bude si moc vybrat. Buď se sem narodí jako takzvaný avatar, čili něco třeba jako já, léčitel, člověk, který má prostě už otevřeno někam jinam a má to povědomí už jiné, nebo se nezrodí vůbec, bude prostě úplně někam jinam. Těch možností bude víc, ale nebude už hozen do toho kola karmy. Říkám, pokud tady ještě něco neudělá špatně za těch zbývajících x let života. Tak jmenuji se Taisha Tauma. Co dělám? Pomáhám lidem najít odpovědi, najít cestu. Pomáhám jim pochopit třeba, proč onemocněli. Tím pádem můžou se svým životem něco udělat, něco na tom změnit. A samozřejmě, že součástí tady téhle mojí pomoci je dodat jim energii, pootevřít někam vrátka, aby vlastně to nebylo, ta práce nebyla celá na nich, ale aby vlastně jim někdo s tím trošku pomohl, protože když řešíme těžké věci, tak stejně vždycky potřebujeme někoho, kdo nám pomůže třeba aspoň jenom nějakým slovem, nebo trošku nás za tu ruku chytne, nebo jenom řekne, jsem vedle tebe, nejseš na to sám. Tak já vlastně dělám jak tohleto, tak vlastně i těm lidem dávám energii. V podstatě tedy léčitelství by se to nazvalo, když já to slovo nemám vůbec ráda. Můžete si ho pohladit. Pojď si s ním hrát. Tak, jo, hezky. Tak, jdi si ho. Dobro. Pojď na něj ho napít. No jo, tak dej si ho. Náboženství nevyznávám. Pokud bych použila nějaký hezký cizí slovo, tak v podstatě moje víra je enteistická, což znamená, že v podstatě věřím v kosmos, v božství, jako v tu energii, neosobní, čili v podstatě to, co říkají kvantoví fyzici, tak já vnímám Boha. A tato energie, to je Bůh, energie, která všechno řídí, to, jak se pohybují planety, jak teče voda z kopce, jak vzniká život, prostě úplně všechno řídí nadřazený kosmický zákon. Fyzikální kosmický zákon. Neboj. Au, au, zlobený. V podstatě je to o nás, jak my s tou energií plyneme, budeme proti tomu proudu nějakým jednáním. Takže narážíme na následky, to je jako když pádneme proti proudu na řece. Čiže, tak jsme unavený, možná se i ta loďka s náma zvedne, stejně nás to nakonec strhne a pojedeme pozadu a pochvíc, co se stane. A nebo se chovám tak, že pluju s tím proudem a v podstatě tím pádem se mě nic netýká, nic mě neohrožuje, je všechno v pořádku. To je pak plynutí s tím Bohem, jakoby, že jakoby se v tom pozitivním svou energii. Takhle vnímám já Boha. Thank you.
jednu věc. Teď se nalekni, já ti jednu ruku zasunu pod záda, jo, pod lopatky. Můžem. Šups. Tak, hezky se uvolní, neboj se, nejsi těžká. Hrozně studí ta ruka dole. Vidíš, a já mám úplně horkou a mám ještě oheň. Stejně si myslím, že za tím vším, nebo nad tím vším stojí jedna myšlenka, kterou kdyby všichni ctili, tak nebudou války, nebudou se lidi zabíjet. A to je šamanská myšlenka, že všichni jsme jedno. A ona není jenom šamanská. Mně se na šamanismu líbí to, že on vlastně mluví často i stejnýma nebo hodně podobnýma slovama jako kvantová fyzika. Kvantová fyzika nám tohle nádherně vysvětluje, protože já ji zbožňuju. Asi možná proto jsem do ní snad jakoby pronikla do toho gro, protože vlastně nic není hmota, říká kvantová fyzika. Nic neexistuje, všechno je to jenom iluze. Je to iluze, to zase mája, že ho říká ta spirituální oblast. Stůl neexistuje, to jsou jenom pohybující se částice. Když kvantová fyzika rozbije částici, zjistí, že tam není žádná hmota. Je tam jenom proton, elektron, neutron a něco mezi tím prázdného. Teď věci hledají, jak se to jmenuje, to prázdný mezi tím. Čili je to pohybující se pouze energie. Pohybuje se tak rychle, že se mi jeví hmotná. Je moje iluze, že ten stůl je hmotný a že existuje. Je moje iluze, že existuju já. Ty jsi iluze, kamera je iluze. Krásnou iluze. Celá planeta je iluze, i velryba je iluze. Nic neexistuje. A když k tomuhle člověk dojde a zjistí, že všechno je pouze energie, čili světlo, který vibruje v různých rychlostech, různě se zhušťuje a zase se vzdaluje, tak vlastně není žádný problém. A když se podíváme na všechny problémy lidstva, tak zase se jenom vracíme k tomu, že to udělal člověk, že vlastně nějak úplně nepochopil to, že všechno je světlo a že tím pádem všichni jsme spojení, že tvoje tělo není jenom tvoje tělo, je to i moje tělo. Proto můžu cítit tvoji bolest, když se na tebe napojím, když to dovolím. Ty můžeš cítit moje tělo, můžeš cítit moji rodinu, já můžu cítit tvůj dům, protože je to pouze energie. Moje energie, už řeknu, teď se moje energie natahuje k energii tvého bytu, šup, a už jsem spojená s tvým bytem. Já se stávám tvým bytem, když to dovolím. Splývám tady se svýma klientama, vždycky s nima splynu, vždycky začnu na maximum fungovat až ve chvíli, kdy si uvědomím, že jsme jedno, ne tady, já to cítím. Já jsem skutečně pouhou jednou bytostí s tím člověkem. Není já, není ta paní. Jsem já. Tohle všechno jsem pak já s tím člověkem. Prostě nejsme ochotní jako lidstvo přijmout, prostě jenom to, že jsme, jenom to být, jenom to cítit. Cítit tu radost z té rosy na té trávě, cítit tu radost z toho, že jiný člověk jde venku kolem domů a směje se. Já už si to uvědomuju, samozřejmě nejsem v tom pořád. Bylo by krásný být v tomhletom plném vědomí stále, ale bohužel tím, že jsem člověk a že přesně, jak jsi říkala, mám rodinu, musím na nákupy, strhne mě ta energie, strhne a je to nepříjemné strhnutí a jsem strašně ráda, když se z ní rychle dostanu, když je to 2 dní, je to super, když to netrvá 3 dny. 3 dny už je ubíjející úplně a ten den, 2 ještě se to dá jakoby zvládnout, samozřejmě to hrozně ubere na náladě, já pak si to uvědomím a začnu se z toho hrabat ven, poprosím duchy, oni mě z toho vytáhnou a zase jsem schopná tady sedět a vidím kolem mít maminku s kočárkem, s tatínkem. A oni jdou a mají pohodu a usmívají se. A já najednou zažiju přesně to. To je úplně takový, mám takový filmový obraz, jak najednou to já a jsme v sobě. A já jdu s nima, tlačím ten kočárek. A jsem chvilku to dítě, chvilku ta máma, chvilku ten táta a pak zase tady sedím. A tohle, kdyby si lidi dovolili, tohle jsou schopni zažívat všichni.
kdyby si to dovolili, to by byl ráj. Prostě žádný problém, nikde, s ničím. Žádná nemoc, protože nemoci máme z toho, že nás něco štve, žere nás to. Jsme nešťastní, nevíme, jak to vyřešit. Přijde emoce, nízký vibrace, když to popíšu na tu energii, přijde tmavá energie, nalepí se na tu moji světlou energii, na tu moji frekvenci, srazí ji, změní ji, tu její frekvenci a dojde k psychosomatické nemoci a později k nějaký fyzický, když to nechám dlouho působit, takhle vznikají nemoce. Takže v podstatě my jsme se jako s tou měli opravdu uvědomit, že jako o nic nejde, jenom o to prostě být, užívat si to. Proč se lidi perou, proč dělají válku, o co bojujou, stejně všichni umřeme. Jo, už jenom tahle ta myšlenka zase. Problém se smrtí, podle mě je to tím nevyřešením té Santa Muerte, svaté smrti. Protože kdyby to měli vyřešený, tak takhle neblbnou. Já nevím, to je jenom můj dojem, takhle vždycky nad tím přemýšlím a nejenom já, ale vždycky s těmi žáky tady k tomu dojdeme najednou, že prostě to lidstvo fakt, a jak je to možné, a začneme takhle filozofovat, že jo, jak skupinka bláznů. Ale stejně vždycky dojdeme k tomu, že prostě je to takhle jednoduchý. Ale to by si to cvaknutí tam musel udělat každý člověk a nejenom pár nás bláznů, který jsme tady někde na pokraji té společnosti, toho systému. Co to je za kresbu? Žádala jsem o kresbu, která by podpořila tvůj projekt, aby se ti podařilo. Děkuji. Já děkuji.